Tony Sanchez, San Diego Football. Tonight, Mexico had a good game plan. What are some of the things that Mexico was able to do well in order to make tonight a difficult night for Czechia? Dalo 3 branky. Ano, já chci blahopřát Mexiku k dnešnímu vítězství a dobrému výkonu, s tím souhlasím. Nicméně myslím si, že jsme to Mexiku trošku víc ulehčili, než bylo zdrávo. Udělali jsme druhý poločas po velmi slušném poločasu z naší strany, kdy jsme zase až tak toho tolik Mexiku nedovolili a měli jsme tam jednu stěžejní klíčovou situaci, kdy jsme mohli jít po obrovské šanci Denise Višinského do vedení, tak jsme potom v tom druhém poločasu poměrně hloupými chybami. To mě v tom zápase mrzí, takže to nemůžu hodnotit pozitivně a dobře. Výsledek je 3-0, ale my jsme tam udělali chyby, které soupeř z těch breaků potrestal. Zejména ta první chyba byla hodně velká, kdy hráč Mexika v podstatě přetlačil 3 naše hráče v osobním souboji a z toho potom vzešel ten rozhodující první gol. In the last row, please. Teď bude český. Dobrý večer, pane Koubku, Mirko Vasič.